Je to krásné. Tak když vlastně Legrand, když vlastně Joyce mluví, tak když potom na ně reaguje Legrand, chce na ně prostě otoč, reaguje na ně. To, že vlastně čekáš, než řekneš ten svůj komentář, tak mu jako, to je tak, ale i tak herecky to musí být zahraný, jo? Herecky to tam musí být, akorát pozdíme zvuk. A všichni tak nějak reagujete trošku, jako by na sebe. Ne, že zase, neznamená to velký vyvalený oči, ale znamená to prostě alespoň se otočte, nebo něco takového. Že vlastně ona, když člověk mluví, tak musíme jako vidět, že mluví, jo? Že to není on to jako, jo, tak vlastně něco blábí, jenom říct, jo? Tak jo. OK. Zvuk ready? Dobře. Kamera? Zvuk? Klapka? Scéna pátá, závěr prvního třetí. Akce! Něco tak neuvěřitelného jsem nikdy neslyšel. A přeci je to pravda. Věřte mi všichni, šílenci jsou nevysmítatelní. Je to tak. To jsme tu jednou měli jistou paní Joyce. Byla přesvědčena, že se jakousi náhodou proměnila v kočku. A také se podle toho chovala. A jak předla. A její mňouká. Něco tak neuvěřitelného jsem nikdy neslyšel. A přeci je to pravda. Věřte mi, příteli, šílenci jsou nevyspytatelní. Je to tak. To jsme tu jednou měli s tou paní Jones. Klapka.
Scéna pátá, záběr druhý, poprvé. Cicerovova druhá žena Demosténova byl až neskutečně zapálený pro řečníků. Tak to vyskakoval na stůl a... Ale pane Legrande, to by stačilo. Náš společník jistě chápe i bez vaší nádherné ukázky. Za to na něm salsa. Stop! Můžete být klidně tady. Ale taky může. Pani tam. Pani, jako můžeš. Kamera. Zvuk. Klapka. Scéna druhá, závěr pátý, po čtvrté. A... Ticho tam vzadu! Akce! Ale pane Legrande, to by stačilo. Náš host jistě chápe i bez vaší nádherné ukázky. Za to madame Salsafer. To byla dáma na úrovni, pokládala obyčejný způsob strojení za jaksi nevhodný a chtěla nosit čapy na ruby. Je to snadné. Uděláte pouze tak, tak, tak. Tak co? Michale, Marce, jdeš pryč, musíme to začít hnedka vysávat. Ale máme někde zásuvku, potřebujeme najít. Ale za mikrofonkou, tam... Tam je tam dveří, ještě jak sedí kucí. Já mám ještě celou krávu. Já si dám asi. Tady jít se, spíš nebo. Tak naštěstí jsme to nějak šlávili. Kama se nás zberu si z pořádku všechno.
Pane Bože, prostě, všechno. Tak, super. Tak pojde. Teď to opravdu vypadá, jak ta večeře. No v ten moment se všichni jako zaseknou. Jo, zaseknete to a úplně se vyšívá. Jo, v tu chvilku jako se zarazíte. Takže to všichni jako to bude, jo? Jenom prostě, myslím si, že jako vůbuch a v tu chvilku všichni stuhnou. Jo? Nejdřív stuhnou a až pak se to uvěří, ale to nebude teď. To je na to, že texty. Nejsou to texty. Co? Myslím si, že, ale tady pozor, že se to zase obávat se, že je to tak, a pak zase se říká, že tam běžíme to. Prostě myslím si, že a stuhnete, ano, to vše. Tak, půjdeme. Ticho, opravdu ticho teďka, jo? Než se začne. Tak. Teď to vidíš. Kamera. Zvuk. Klapka. Scéna 13, záběr první poprvé. Akce. Promiňte, ale co se stalo s tím útem? Ty už jsi dostali, že to pomáhal. Já jsem pomáhal, co dostal. Děláme to, co máme dělat kusou, hrajeme to, co máme hrát, ale nemluvím. A příbor já tady tyhle věci tak bacha, jo? Dobře. Co se stalo s tím mužem? Jenom, když ho vůdce dostatečně oklamal, vyvedl ho ven a pustil ho po svém. Šílenci zde vlády opravdu dlouhou dobu. Jejich systém byl opravdu roztomilý. A myslím si, že... Thank you.
Takže oni půjdou do zadku a on bude tak jako hladit po hlavě a počkej, a Franta, Franta bude jako, jakože ty se budeš trošku plašit, jakož to teď bude, jo? A pak si ty ho budeš tak jako se snažit zmiňovat a zase někdo z vás si je vezme, můžeš si jezdit dobře, super, a ty se je budeš snažit zase oba dva, jo, prostě spacifikovat si je, prostě si je jako urobil, uklidnit si je, jo? Tereska, ta se bude motat úplně všude a bude jako už to a mňoukat a toto a škrábat do všeho a to si vezmeš ty. A pan Legrand je, bude vyskakovat na stůl a bude se snažit řečit, takže ty ho jenom zhodíš toho stolu a poběžíš rychle za Kubou, to je ten vysoký, hodně vysoký. A on bude jako dělat takový fakt divný zvuky, takže se ho budeš snažit mlčet a taky zase spacifikovat, jo? Tak, máme teda rozdělení, kdo zakončí. Jenom chtěl zazvonit ze stůl druhé země, kdo jako mu naznačí, on si sleze jako sám, jo? A pak zase můžeš přitvrdit, usadíš na tím, aby na stůl v ten moment vyjde z toho stůl, aby to nebylo tvrdit, jo? Tak. Zvuk. Akce. Thank you.